Dobrý den. Mé jméno je Robert Haken. Jsem Microsoft Most Valuable Professional pro technologii ASP.NET a Internet Information Serveru. V civilním životě jsem softwarový architekt, vývojář v vývojářském studiu o 15 členem vývojářském týmu. A to, co bych vám teď chtěl prezentovat během té necelé hodiny, z který jsme trošku ukousli, je nějaký takový jakoby perly z code review, odlehčená velmi forma toho, co člověk jako potká u ostatních vývojářů, a mohlo by vás to pobavit, případně inspirovat k tomu, k čemu code review je, k čemu není, a případně si odníst nějaký vývojářský takový poznatky nad některýma kouskama kódu. A zkusíme to průběžně udělat takovou hru, že vy si budete hrát na code reviewery a budete mi říkat, co se vám na tom kódu případně nezdá, na tom, který uvidíte. A jako takovou ochutnávku pro začátek, a to rozlišení je opravdu, ta forma prezentace se nedaří, ale tak omlouvám se za to, pokusím se to vyladit na ty další přednášky. A jak dopadl úkol člověka, který dostal task přidat do sloupce název Infobellum? A výsledek dopadl zhruba nějak takhle. Ta podoba aplikace s dvěma sloupci název se nakonec dostala až do produkce a po dvou dnech nám to hlásil zákazník, který se divil, že jeho 40 000 zákazníků, který za ty dva dny to navštívili, viděli sloupec název dvakrát na e-shopu. A co to vlastně to code review je? Code review, ten pojem asi jste všichni někdy slyšeli. V podstatě jde o to, že vy se snažíte zavést do toho vývojářského procesu druhý oči nad zdrojovým kódem. Nějakou zpětnou vazbu. A ty druhý oči by neměly tam hrát roli kontrolora nebo nějakého nadřízeného, který si přebírá tu práci nebo něco takového. Ale v zásadě by mělo jít o nějaký dialog, komunikaci dvou rovnocenných stran. A ta rovnocenost je tam důležitá v tom, že ten člověk, který to review dává, tak by neměl vystupovat z pozice nějaký síly, tohle z toho musíš opravit, tohle se mi nelíbí a tak dále. Ale stejně tak ten člověk, který to review dostává, by měl mít šanci si obhájit tu svoji podobu a měli by jakoby vzájemnou komunikací dospět k tomu, jaká je ideální podoba toho kódu. Samozřejmě to code review zase typicky nemá smysl jakoby duplikovat tu práci v plném rozsahu. Ten člověk, který to review dělá, a není smyslem, aby dokonale nastudoval, jaký byl ten task a pokusil se to vymyslet celý znova a pak porovnával to své řešení. Jsou to opravdu druhý oči nad tím kódem. On by měl dělat nejenom revizi, ale měl by především tam do toho vstupovat s nějakýma návrhama na zlepšení, případně nějakýma dotěrnýma otázkama nad tím, co se stane, když, jestli je myslený na tohle, jestli by se to nedalo udělat nějakým jiným způsobem. Je to teda v zásadě nějaký zpětná vazba nad tím způsobem implementace, nad tím strukturováním toho zdrojového kódu, nad jeho srozumitelností a obecně prostě kvalitou té implementace. Ta zpětná vazba by měla být rychlá. Code review v ideálním případě by mělo probíhat prakticky okamžitě. Vlastně jedna z nejdokonalejších forem code review je třeba pair programming, kde ty lidi vlastně společně dělají ten kód. Nicméně to nebejvá v praxi zase až tak reálný. Nicméně čím později to code review je, tím horší je ta jeho efektivita, protože jednak ten člověk, který to code review dostává, tak už si nepamatuje, proč to tak udělal. Už zase se zpátky musí vracet k něčemu, co opustil. Takže co nejrychleji. Je to samozřejmě jeden z nástrojů na zvyšování kvality toho produktu, tím, že prostě tam je nějaký druhý oči, tak
se poměrně rychle můžou odstranit ty jakoby, chyby, tím jsou i levnější oprava ta chyb a ten výstupní kód a vůbec celá ta, celý ten produkt vlastně získává na kvalitě. No a samozřejmě je to nástroj na jako zlepšování toho týmu. A tím, že si navzájem poskytují ty vývojáři zpětnou vazbu, tak se od sebe učí a nejenom to. Tak, další taková ochutnávka z praxe. Sice blbě vidět, ale snad je to k přečtení. A takhle přesně přišlo to zadání od zákazníka. A v PowerPointu nějaký screenshot a nad tím bublina, prosíme nahradit sériové číslo karty, poslední 4 čísla, pan. Takhle to dopadlo. Omlouvám se, že to je blbě vidět, ale... A to zadání přišlo nejenom v češtině, ale i v angličtině. A v angličtině to dopadlo takhle. Tohle se teda na produkci nedostalo, naštěstí to už by... Co code review není? To, co jsem vám tady ukazoval, ty screenshoty, to není code review. A to je v podstatě testování nebo kontrola splnění toho zadání. To není smyslem code review. A není možný pomocí code review suplovat testování nebo prostě nějaký akceptační testy nebo cokoliv. A výjimečně samozřejmě na velmi malých týmech to může být jakoby spojená aktivita, že zároveň dělám code review, zároveň si přebírám to zadání, a pokud vlastně se shoduje ta osoba, která vlastně tu práci přebírá. Co by zároveň nemělo být součástí code review, je dodržování standardů kódování a takových konvencí a těch věcí. V zásadě cokoliv jde zkontrolovat automatizovaně, typicky pomocí nástrojů typu StyleCode, FXCode, tak by rozhodně nemělo být součástí toho code review. Proč by se tím měl zabývat nějaký reviewer, když to může ať už rovnou tomu vývojáři, který to dělá na té jeho vývojářské mašině, nebo na build serveru zkontrolovat nějaký automatizovaný nástroj. Vřele doporučuju, pokud zatím nepoužíváte, nebo jste neslyšeli, StyleCode a FXCode. FXCode jako součást dneska už Visual Studia pod názvem Code Analysis, který samozřejmě, pokud si tam povolíte všechny ty pravidla, tak vám tam zahlásí chyby, o kterých, nebo chyby výtky, o kterých třeba se vám ani nezdálo a který vám nepřijdou v danou chvíli podstatný, takže tam spíš doporučuji jakoby k tomu přistupovat opt-in a zapínat si pravidla, který chcete, aby ten váš kód splňoval a který chcete, aby byly kontrolovaný v tom vývojářském týmu. Naopak StyleCode je teda taky nástroj od Microsoftu, není součástí distribuce Visual Studio, musíte si ho doinstalovat jako plugin. Nicméně je to velmi podobná záležitost, ať už na manuální spuštění nebo jako součást buildu se vám provádí kód, kontrola toho vašeho zdrojového kódu a v případě toho StyleCode to není kontrola vlastně toho zbuildovaného kódu na jeho vlastně jakoby správnost z hlediska funkčnosti, ale v tomhle tom případě StyleCode kontroluje především jakoby vzhled toho zdrojového kódu, konvence, různý white spacey a podobné věci. Kdo z vás používá StyleCode? Super. A ten StyleCode třeba u nás to máme udělaný tak, že opravdu součástí standardního buildu i na build serveru a continuous integration buildy, každý z nich kontroluje i schodu nebo splnění StyleCode pravidel. A jakmile vlastně to není splněný, tak failuje build a ten člověk musí opravit ten commit, check-in, aby se to vrátilo do úspěšného stavu. A u toho StyleCode doporučuji jít tou cestou spíš opt-out, to znamená ta výchozí sada pravidel, kterou tam Microsoft má, tak si ji nechat zapnutou a vypnout si těch několik málo pravidel, který v tom vašem týmu
děláte jinak nebo nepodporujete. Stejně tak pro oba dva ty nástroje jde dělat vlastní pravidla, není to nic složitýho. Tak. Jaký jsou formy toho code review? Já už jsem zmínil, že pair programming je jedna z těch jaksi nejbližších, nejintenzivnějších. Nicméně taková ta úplně nejvšeobecnější forma toho code review, tak jak je nejpropagovanější a nejznámější, tak je code review před commitem. Tak v podstatě je code review i nadrátovaný do Team Foundation serveru, pokud byste používali Microsoft Team Foundation server, a myslím, že od verze 2012, to tam je, od 2012 je tam přímo vlastně workflow na code review request, code review response, a je tam podpora i přímo nad zdrojovým kódem, můžete přidávat vlastně jakoby komentáře a takové věci. Zároveň je potřeba říct, že ten pre-commit code review, obzvlášť v malých vývojářských týmech, nebo kdo na to prostě není úplně zařízený, tak se může stát takovou jakoby provozním problémem. Vlastně vám to nedovolí komitovat zdrojový kód do té vlastně hlavní větve, aniž by byl zkontrolovaný, zreviewovaný, a to často jako v těch menších týmech se ukazuje jako nereálný. Proto se používá velmi často ten post-commit code review, kdy vlastně ten kód se normálně zkomituje, používá se, samozřejmě neměl by jít do produkce v ideálním případě, ale dřív nebo později, samozřejmě čím dřív, tím líp, protože jak jde čas, tak samozřejmě ten vývojář už zapomíná, proč to udělal, a jakoby jakýkoliv, když se pak k tomu má vracet k nějakým opravám nebo k úpravám, tak už zase vlastně ten switch toho kontextu je pro něj obtížnější. Takže v ideálním případě jsou nejdřív, ale post-commit code review. A tam v zásadě jde akorát o nějakou techniku, jak si zvolit označování třeba těch change setů, který už jsou zreviewovaný, jak nad tím postavit nějaký workflow. A například to jde dělat tak, že jdou editovat komentáře commitů, ať už je to Team Foundation server, nebo Subversion, nebo jakýkoliv jiný nástroj, nebo tagováním těch change setů, označovat si je, který jsou zreviewovaný nebo ne. No a jedna z forem toho code review, která se ani tak jako oficiálně moc za to code review nepovažuje, ale v zásadě to code review je taky, jsou takový ty příležitostné konzultace a prostě společné řešení problémů v tom vývojářském týmu. Tak. Jinak, abych jenom ještě ukázal, jak je to u nás, třeba, tak my jsme u nás ve firmě se dlouhou dobu pokoušeli. Dokonce jsme měli udělaný to tak, že jsme měli 100% pokrytí code review v režimu post-commit. Postupem času se ukázalo, že ta energie na to věnovaná je enormně jaksi neúčelně vynaložená a že část té energie bude vhodnější přesunout na automatizované testování a podobné věci. Takže dneska to code review probíhá, řekněme, takovým selektivním způsobem u nás. Tak, pojďme zase na nějaký praktický ukázky. Jedna taková perlička code review, kterou mi ještě včera večer, myslím, řekl Tomáš Jecha, kterou někde na ní narazil. Krabicová aplikace, asi na 80 místech v ní bylo použitý takováhle konstrukce. Co se vám na ní nelíbí? Všechno, že nefunguje. Ona funguje, ale asi ne tak, jak byste potřebovali. A zase, když tam vlaze víc vlakem, tak se jako na sebe nebudou čekat. To nedržuje, je to rychle, ale nefunguje. Je to tak, no. Samozřejmě log. Já jsem se setkal s hodně problematickým přístupem k logu, ale většinou ten problém toho logu spočívá v tom, že ty lidi, kteří to neumětelsky používají, tak si myslí, že ten log do těch závorek, že se tam dává jakoby
co chci chránit a jakoby k čemu chci zamknout přístup. A ve skutečnosti vlastně ten log tam má jakoby identifikátor toho zámku a když se sejde víc stejných identifikátorů, tak vlastně se nevstupuje do té kritické sekce. Nicméně tohle z toho, když vznikne po každý nová instance, nový identifikátor, tak to samozřejmě k ničemu nevede. Samozřejmě asi to pocházelo z něčeho takového, jako že všude na diskuzních fórech a tak podobně píšou, že do loku stačí přece new object, no tak tam naspal new object. No. Ten new object typicky se dává jako nějaký privátní field třeba té třídy, nebo když chcete, zase v různém kontextu, různým scopu může být statický, pokud chcete to zamykat nezávisle na instanci a chcete zamykat statický přístup. Někdy se používá techniky typu lock na dis nebo na lock type of třída, zase podle toho, jestli chcete instanční zámky nebo prostě statický zámky, ale takhle určitě ne. Tak, mám tady ty ukázky kódu rozdělený do takových kategorií. První sekce, kterou vám chci ukázat, jsou provizornosti. Jeden z takových zdrojových kódů vypadá takhle. A dám vám chviličku, co se vám na tom nelíbí. Zkuste mi na mě křičet. Jdete správným směrem, určitě. Ještě někdo, něco? Přesně tak. Ta dokumentace říká, že to vrací všechny záznamy, přesto se tam filtrujou, už ty signatuře jsou nějaký range. A stejně tak říká ta signatura, že to vrací množinu date timeů, ve skutečnosti ta dokumentace říká, že to vrací kolekci objektů. Tak to jsou samozřejmě další problémy. Kontext by mi vadil taky, ale v této kategorii. Samozřejmě. Tak to už zase jdeš ale za nějakým IOCDI. Tak. A další taková samozřejmě zřejmá metoda, která se objeví každou chvíli v těch checkinovaných podobách. Může vypadat nějak takhle. A velmi pečlivě se používala na spousta místech, nicméně ne moc efektivně. Jednotka dočasnosti, jeden furt. Taky takový pěkný kousek kódu. Vysvětlením bylo, aby se mi to hezky zarovnávalo. Další podobná chuťovka. No. Tak žádný kód samozřejmě není křišťálově čistý. Od toho tam je to code review, aby... Ono často je to i taková programátorská slepota. Jo? Tohle prostě ten kód jednou napíšete, zapomenete to tam, už se k tomu nikdy nevrátíte, jsou horší věci. To samé úplně na začátku, to s tím názvem, to jakoby přešlo přes testery, přes všechny a nikdo si toho nevšiml. Prostě hledám sloupec název, kterým je ten infoballoon a jako nevšimnu si, že jsou tam ty sloupce název 2. Tohle je podobný případ. Nepoužívá se ten argument metody, ale je tam natvrdo nadrátované číslo. Proč code review? Zase, když bychom se vrátili k nějakému povídání kolem toho,
z pohledu vývojáře dostává zpětnou vazbu, ale hlavně se učí tou zpětnou vazbou, obohacuje sám sebe. Není to jenom to, že v zásadě v tom vývojářském týmu se učí z toho, že vidí cizí kód, tak jak má třeba dodělávat věci do nějaké existující aplikace, ale dostává zpětnou vazbu od někoho dalšího. Rozhodně to code review nemusí být nastavený ani tak, že by musel vždycky tím reviewerem být člověk zkušenější nebo nějakým způsobem lepší v uvozovkách. Je to opravdu jediná podmínka je, že by to měl být druhý oči a někdo, kdo tomu nebude mentálně škodit ve smyslu, že si tam bude vybíjet nějaký vlastní ego na tom, že najde někomu chyby a pomstí se mu a dostane to do takového jakoby nepříjemného uspořádání, jakože já ti dám, ty tam máš takové věci. A z pohledu autora zase vzniká tam nějaký pocit, že vím, že to po mně někdo uvidí, tak se budu snažit, abych jsem se na to nemusel stydět. A je to v zásadě taková jako podvědomá věc, ale velmi podobně to funguje i na té opačné straně. Reviewer nejenom tím, že tu zpětnou vazbu dává, že jakoby obohacuje to, komu ji dává, ale tím, že se dívá na cizí zdrojový kód a má ho nějakým způsobem pochopit, interpretovat a něco k němu říct, tak se sám učí tím. A tím, že dává tu zpětnou vazbu, tak zároveň posiluje se v tím ten jeho jako nějaký seberealizace v tom, že někdo stojí o ten jeho názor. A to poslední nezanedbatelný je, že pokud chci někomu něco vytýkat, tak sám bych se měl snažit dělat to správně. To ku podivu je jedna z věcí, které jako velmi zabírají. No a z pohledu toho týmu snažší korekce problémů, zkracuje se doba na odhalení těch problémů, snižují se náklady na opravu těch věcí. Samozřejmě čím dřív se to zjistí, tím je to efektivněji opravený a naprosto naprosto jako klíčový význam má code review podle mě pro adaptaci nových členů týmu. I kdybyste se rozhodli, že code review nebudete mít 100% pokrytí, tak jak jsme k tomu došli my, tak u nových lidí, kteří přicházejí do toho týmu, si myslím, že se to rozhodně vyplatí a to, že jim dáte zpětnou vazbu na ty jejich výsledky velmi rychle, tak ta adaptace jejich je mnohem kratší a mnohem intenzivnější a mnohem, jak se dřív dostanete do pozice toho, že v uvozovkách ten zdrojový kód vzniklý nebude poznat, kdo ho vytvořil a bude to prostě rovnocenný člen toho týmu. Posiluje se týmový pojetí projektu, všichni cítí za nějakou odpovědnost za ten celek. Tak, pojďme zase na nějaké ukázky. Kategorie věřím si, netestuji. Příklad číslo 1. Sortím podle den v týdnu. Na date timeu, jeden v týdnu. No, ten zápis vypadal takhle, to je celkem jedno, ale jde o ten den v týdnu. To kouzlo celého toho je, že první den v týdnu je neděle. Takže to asi jako úplně nebylo toho, čeho ten člověk chtěl dosáhnout, minimálně tady v českých podmínkách, nebo rozhodně ne v tom případě, z kterého jsem to sezbíral. Další takový kouzelný kousek kódu. Co se vám na tom nelíbí? Mimo to, že se tam to tabaj. Return value of pure method is not used. Order by samotný nemění tu množinu procesy, ale vrací ten svůj výsledek. Takže je potřeba, jak si použít ten výsledek té metody. Další kousek. Po chvilce ten člověk byl dost nervózní z toho, že normál je vždycky true. Proč?
Přesně tak. Jinak tam nacpe nulu, jedničku, dvojku a tak dále, což z hlediska té mapy bytový, která tam vznikne, asi není to, co byste potřebovali, pokud zrovna náhodou to nevychází, takže že to máte postavený a překrývají se ty jednotlivé možnosti. Další kategorie, proč to dělat jednoduše, když to jde složitě? Úplně jako zase nejjednodušší ukázka today, date. Zase bylo to použitý velmi pečlivě přes celou tu aplikaci, nicméně naprosto zbytečně, protože today je právě od toho, že na rozdíl od now odsekává časovou složku. Tady, co se vám na tom nelíbí? Pardon? Co se vám na tom nelíbí? Křičte. Líbí se vám to? Může to tak být. Je to rovnocenný dialog reviewera a autora. Jo, tak ano. Je to poněkud pozoruhodná konstrukce, proč to nejdřív nacpat formátem do nějakého české podoby data, který pak znova parsovat, když tam jsou parse exacty, kde tomu předám přímo. A to ještě pominu to, že se... Samozřejmě. A to samé tam je problema, a to ještě pomíním, že se to celý jmenuje date from XML string a tenhle ten formát XML nic moc společného nemá. Kdyby to bylo skutečně XML, tak tam existuje na to třída XML... No někde tam... Tak, jestli XML transform, jak se jmenuje. Přesně tak. Je tam na to přímo třída, která ty konverzní metody z těch XML věcí na sobě má. A tady jenom maličká ochutnávka toho, co je plánovaný do příští verze C Sharpu. Jmenuje se to Declaration Expressions a ty vám umožní uprostřed výrazu zadeklarovat novou proměnu. Tady v tomhle tom případě, nebo jeden z těch typických příkladů použití je, abyste nemuseli ten výstupní proměnou pro out parametry jako deklarovat dopředu, ale můžete ji deklarovat přímo v kódu. Tak, podobnej takový kousek zase z kategorie, proč to dělat jednoduše, když to jde složitě. Jak by to šlo jednoduše udělat? Přesně tak. Proč tady řešit, jestli to je nul nebo není nul, a když to je nul, tak ještě pomocí string empty a tak dále, když můžu přímo na tom ověření ID zavolat gethashcode. A dokonce to dělá úplně to samý v podstatě. Tohle to je nějaký výstřižek z reflektoru, co dělá gethashcode na nullable. A pokud by vás zajímalo, k čemu je gethashcode, jak se to používá, jaký podmínky by to mělo splňovat a tak dále, tak se přijďte podívat po obědě sem do téhle posluchárny na další moji přednášku, kde hashovací tabulky a hashkody se budou taky probírat. Tak, co je zajímavého na tomhle? Přičte na mě. Fascinace kombinací českých a anglických názvů je. To teď není předmětem toho. Kontroluje se dvakrát poslední, ano. Je to v podstatě, ten zápis říká, vrať mi poslední z posledních. Jo, předpokládám, že tam jakoby to pořadí je unikátní, tak ten zápis vlastně v tom lastu je predikát. Je to samé, jako když to nejdřív odfiltruju a pak vezmu poslední. Takže dost zbytečná záležitost.
Další zajímavá konstrukce, která vypadá jako hodně nečitelně. Vytáhnu si z nějakého výsledku IDčko záznamu, IDčko entity. Zkontroluju, když je to nula, což teda zřejmě jako v tomhle kódu znamenalo, že to je nový záznam, neuložený nebo něco takového. Tak použiju tu entitu, když to není, tak si ji vytáhnu z repozitory, což znamená z identity mapy, což znamená tu samou instanci, což znamená, že celý je to úplně k ničemu a je to ekvivalentní tomuhle z tomu záznamu. Samozřejmě nepředpokládám, že byste měli repozitory, která by vracela jiný instance v tomhle případě. V případě tohohle z toho to bylo opravdu ekvivalentní. Další zajímavá konstrukce. Jinak ty ukázky kódu, co vám tady ukazuju, tak řekněme, že tak třetina z nich je to, co jsme jakoby nazbírali u nás ve firmě. Dvě třetiny jsou výstřižky z zdrojových kódů, který nám posílají uchazeči o práci. A je to trošku redakčně upraveno, aby to bylo anonymizovaný a aby to bylo na co nejméně řádek kódu předvedený, tak nějak ten problém občas trošku zdramatizovaný. Co je na tomhle zvláštní? Umím datasety, tak používám datasety, že jo? Co bych jako přemýšlel nad tím, jak to udělat jinak. Že? Ve skutečnosti je to execute scalar obyčejný. Tohle je od nás firmy, to bylo kouzelný. Kolega dostal úkol, že má do aplikace doplnit import, který importuje z nějakého datového zdroje jenom druhy s označením 2, 4 a 5. Prostě. Tak si zjistil, jaký všechny druhy existují. Takový pozitivní přístup k věci. Další kategorie jsou performance killers. Zajímavý taky ukázečky toho, co se všechno může stát. Co se vám nezdá na tomhle? To je takový jednodušší případ. Prosím? Přesně tak. No, sice je tam použitá zřejmě hashtable nebo slovník, tady dictionary. Nicméně využívám ho tak, že alespoň teda dvakrát se do něj podívám, když už hledám jednu a tu samou věc. A jaký buď try get value, nebo i ten indexer v zásadě vám odpoví na to, jestli to... Vyhazuje exceptionu? Jo. Je to možný. Tak. Další konstrukce, zajímavá. Už trošku se nad tím musíte pročíst tím, co to tam ve skutečnosti dělá. Zkuste mi říct, co se vám na tom nelíbí. Nezdá. Nebo líbí. A zdá. Tenhle kousek kódu byl v poměrně velký webový aplikaci se spoustou přístupů. Byl v části, která řešila resources, lokalizace, prostě překlady a dohledávání přeložených výrazů textů. Volalo se to na stránce asi 200krát, při každý běžný stránce to prostě načetlo všechny možné překlady. A v tom items bylo několik tisíc záznamů. A ve finále to končilo tím, že
tahle nová instance vznikala 200 tisíckrát za každý request, za každou stránku, která tam byla. Garbage collector ten z toho měl velkou radost, protože konečně měl nějakou práci, že jo? Přitom ve skutečnosti to nedělá nic jiného, než ten vlastně equals, který tam je, že porovnává IDčko, klíč a IDčko té lokalizace. Ve finále to skončilo, že tam vznikly dictionary z toho samozřejmě a ne přes instance, ale přes prostě ty jednotlivé hodnoty a dost radikálně se to zrychlilo. Co tohle? Zase trošku víc řádek, ale... Argument byl, že v budoucnu přece nejsou žádný přihlášení, že to počítá, ten kód měl, to byly vstupní data pro nějaký graf, který ukazoval četnost přihlášení těch uživatelů, nebo takového intenzitu využití nějaký aplikace a podle počtu přihlášení a v budoucnu přece nejsou žádný přihlášení. Tak optimalizace fungovala do toho okamžiku, než někdo do filtru zadal budoucí datum. Kde se ta aplikace pak jako neměla radost. A skončilo to samozřejmě v nekoneční smyčce. A to samozřejmě pomíním to, že jakoby ty data se připravují hrubou silou, že se vlastně vezme každý den v tom období a v ten den v tom období se prohledává kompletně celý vstupní soubor těch přihlášení a vyzobávají se tam z toho ty záznamy, které v ten den se udály, místo aby se tam provedlo nějaké grupování nebo prostě na jeden průjezd těch vstupních dat se někam poukládaly ty počty přihlášení přes nějakou agregaci nebo přes hashování nebo přes něco takového. Tak. Další kategorie, coding culture. Tak tohle je taková klasika, kterou asi zná každý. Nemá smysl se do toho. Magic numbers. Viděli jsme i horší případy, tohle jsem tak jako první, co jsem našel. Jak se s tím nějak vypořádat pomocí Enumu. Tohle byl taky hezký kousek kódu. A tohle jakoby velmi často je vidět třeba v podmínkách, že jo? If něco rovná se true, nebo if něco rovná se false. Tam si dokážu představit, že jakoby ty lidi k tomu vede, že ten C-sharp nebo ten kód, dnešní moderní kód, jakoby de facto jazykově se stává čitelnější a čitelnější. Že jo? Používají se dlouhý názvy metod, dlouhý názvy proměnejch a všeho možného a de facto ten kód často se dá číst jako věta. Tohle to už mi přijde trochu jako přehnaný. Tam není ta L-spell, tak to smysl má. Tam je tam ta L-spell, tak to samozřejmě, no. Jako může to mít bez té L-spell smysl. Jinak mimochodem, zrovna Visible je takovej svýho druhu unikát, který jako nedodržuje některý a takový jakoby základní pravidla pro design APIček. Visible, dejte si na to pozor, na webformech, nezaručuje, že co do něj zapíšete, to z něj přečtete. No, na dvou řádcích po sobě následujících, protože get toho visible ještě řeší, jestli ten parent je visible a podobné věci. Tohle to byla zajímavá implementace property, která se tam vyskytovala opakovaně v různých podobách. Co by vás na tom znervozňovalo?
Je to tak, provádí se tady validace. A když teda to není validní, tak tu jako hodnotu zahodím a vložím si tam nul. Což rozhodně není jako rozumný design chování a čehokoliv navenek. No, protože pak se dostanete do scénářů, a které je třeba, já nevím, když pominu, že to bylo použitý těma prvníma dvouma řádkama, což mi přijde jako šílenost, tak hlavně se vám může stát potom, když tomu přijde někdo další, a to, co předvádějí ty druhý dva řádky, že tam něco zapíše, o čem je jakoby dost pevně přesvědčený, že tam zapisuje nenul, a na dalším řádku mu to vystřelí, že tam je nul. Tohle je svýho druhu unikát, který ani jako nepřemýšlím nad tím, co to ve skutečnosti jako mělo dělat, jako proč odněkat se to převádí na string, potom se tam vyměňují tečky, čárky, zřejmě desetinný tečky, čárky a jak se to chová v různých culture, to ani nechci vidět. Jo, jinak v té buňce samozřejmě byla uložena jako hodnota strong typu, jo, není to, že by to nějaký divno definovaný vstup. Tohle, co se vám na tom nezdá? Vůbec je funkce, která vrací jako návratovou hodnotu exception, tak vám mírně netradiční. No, to bylo velmi diplomaticky řečeno. Diplomaticky řečeno. No, když pominu všechny tyhle ty dispouze, které tam absolutně chybí, jako po tom použití zachytávání výjimek, jako proč to dělat tak, jak je obvyklé, když to můžu dělat takhle. A asi to jednoduché pravidlo je, že pokud výjimku nespracováváte, tak ji nezachycujte. A ne prostě zachytit výjimku pro to, abyste ji jenom předali někam, je nesmysl, protože prostě to... No. Logování je svým způsobem už nějakým způsobem jako zpracování té výjimky. Chci ji... Můžu ji poslat dále, přesně tak. No. A i to, že tu výjimku budu ignorovat, je v podstatě její zpracování. Zpracování tím, že tam mám třeba prázdný ten catch. No. Ale jenom proto, abych ji takhle jako zpropagoval ven, tak to prosím ne. Jo, samozřejmě vybublávání výjimek jako... No, tak tohle to jsou už věci, které třeba přes task parallel library nebo přes podobné věci už jako jsou řešené. Tohle je taky pěkný kousek designu API. Obzvlášť to potěší potom ty, co to budou používat, který jako začnou něco s tím produkovat. Jako list, do který mám naplnit, vracet tam void a předávat si ho tam jako argument té metody je dost teda zoufalá záležitost, obzvlášť když ten člověk to potom na podruhej upraví. A stejně. Tak a dostáváme se do závěrečné fáze, takový jako klasický bugy a toho, s čím se ještě můžete potkat. Tohle byla taky zajímavá konstrukce. Co se vám na tom nelíbí? Prosím? Přemaže sám sebe, no. Jako, nejdřív se přemaže,
Potom se přenastaví z instancí zvenku. Při opakovaném volání tu vnitřní instanci pro jistotu, teda jakoby se přemaže. A tady to bylo ještě jako kouzelný v tom finálním použití toho kousku kódu, který skončil takovýma jakoby výkřikama, jako si hledání s DJčím nefunguje. Bylo to volání nějaké externí služby, zrovna tohle, nebo jestli takového, nějakého, nevím jestli ARESu, nebo pochví čeho. No, tady dva dotazy za sebou. Při prvním dotazu se tam jakoby ta vnitřní privátní field query params nastaví na tu vnější instanci my query params. Při druhém set query se mi to celý vyklíruje, ta instance. Takže mám prázdný dictionary, nad kterým volám potom execute. No a poslední takový jako chuťovka, vráceno z code review, s tím, že stream, který vrací ta metoda getMemoryStream, tak jak je to použitý někde jinde v kódu, není dispouzován. Následně se vrátila takováhle oprava. Když je něco disposable, tak to ovalím usingem. A je to. K čemu tam venku pak ten dispouzovaný memorystream byl, to mi není úplně jasný. Tak, tím jsem prošel tady svoji sbírku takových ukázek toho, co se dá potkat při code review. Tím cílem té dnešní jakoby session bylo, abyste se trochu pobavili, odlehčili, abyste přičuchli k tomu, k čemu to code review může být dobrý v praxi, že nejenom se teda člověk pobaví, ale že v zásadě je to nějaký způsob, jak navzájem ty členové toho týmu se můžou vzdělávat od sebe, posilovat se, zároveň při jaksi nějakým nesprávným klimatu uvnitř toho týmu, to může vést na takový jako nepříjemný vyřizování si účtů, že já teda teď budu dělat code review tobě, tak ti to tam nandám. Takže to je potřeba jako hlídat, kdybyste do toho code review se pustili. A věřím, že v praxi to code review je užitečný, obzvláště na adaptaci nových členů toho týmu. A pro tuhle chvíli vám děkuju za pozornost a dovoluji si vás pozvat na svoje další dvě přednášky. Po obědě tady bude takový přičuchnutí k základním algoritmům. A chtěl bych se tam dotknout toho, jak je v .NET frameworku uvnitř udělaný řazení a jak fungují třeba hashovací tabulky, jako takový dvě velký témata, který by byly předmětem té přednášky. A poslední přednáška dneska, poslední blok tady, je advanced techniky debugování .NET aplikací, kde bych vám chtěl ukázat práci s Windows debugerem a s nějakýma dalšíma nástrojima tohoto typu. Děkuji za pozornost.